to tady připraveno ke startu. Je odstartováno, čas nám běží, holky do toho. Jedna nám tady běhá jen tak solo, on ti utek rozdělovač, co? Ježiši, tady nám jí tahají za nohy, ještě za hlavu tě vytáhnou. Tak už tu vodu jenom, už tu vodu, už nám teče. Naperte tu mašinu.